Takže čau lidi, moje jméno je Bonbič a dneska, jak jsem mohl všimnout, jsem zase venku a dneska měl původně vyjít krapet jiný video, že původně dneska chtěl natáčet Survivor no Piny Žrouty, ale dneska jsem našel na Foodplay úplně novou mobilní hru, nevím jak je stará ten Piny Žrouty 2017, a je to hodně podobný Pokémon GO, akorát v téhletý hře chytáte dinosaury. Jsem to zvědavej. Možná jsem někoho chytím. Teďka si nejdřív musím udělat promíčky. No, co to je. No a my si dneska obejdeme do tohoto okolí. Až jen takhle dozadu nepůjdeme. Pokud se na tohleto vidí, můžete dát i léčiče. Potom, protože je to nová série a nevím, jestli vůbec bude dávat smysl pokračovat s tím dál. Ježiš, tohle ta hra mě docela rozbaví. Takže tady nikde. Nebo na samém nám měl nějaký nový poke. To nesu nový prs, nový drát. Já se jdu vyzvednout. Já pro ty kruzím, protože jsem nechytal tady, tam jsem. Tak to myslím, že mám málo míčku. A jen to, myslím, že ta hra už nějakou dobu bude, protože už je tu 243 příšerek. To si myslím, že docela na začátek hry docela dost. Máme tady toho nového příšera, už mám nějaký 45 nebo nevím kolik. Tam dám tuhletu, že něco jako Pokémon GO ten ananasný podobný. Protože je to zatím moje nejlepší ovoce. Zvyšuje to tak nějak tu pravděpodobnost, že ho chytíte. Ani myslím si to vůbec, ale tak se můžu i vyvíjet ty příšerky. Tak kdyby chtěli, nikdy by i v nedávné době evolve. Všeho možného. Jenom tady musím to chytit tohleto bez ty. A když jsou to i tady raidy. Dneska možná, že tady okolo mého domu je tady docela dost těch raidů, nebo co to je. Tady se nějaký randová, možná i na jeden dojdeme tady. Uzám možná i vysvětlím, co to ten portál. No a příští video to bude takový zajímavý, to budu asi, můžete i bojovat tady s týma trenérama, a to mám moc dlouho. To zatím moc silný. Jestli chcete, můžu příště natočit video, je by v té hře lepší. Když jsem to začal hrát, ale už vím tak nějak princip té hry, tak prostě zítra bude takový další tutoriál, jak se stát té hře. Jestli Dragonmon GO, nebo nevím jak, Dragon GO, prostě. Nám řeknu, jak se týhle hře stát takovým nejlepším hráčem. A nejlepším jsem plně neříkal. Takže furt, já mám příšerek nějakých 43. To jsem si na to, že to hrál jeden den docela dobrý. A zase hrál jsem docela dlouho, protože nechal jsem to nikdy včera. Já jsem se to tak nějak prošel to okolí. A prostě už to nějakou, tam jsem prostě, jestli to nachytal včera, jsem chtěl takhle nějakou samou cestu dneska. Tak zatím jdeme. A ta hra bude možná vycházet tak nějak skoro jako Brawl Stars, protože to se jim docela rozbaví. Pokud byste chtěli ještě nějak více v tom týmě, tam můžete napsat jednoduše řečeno, chci pokračovat v téhle hře a my. A to se střihnu na nějaký ten rating. Nebo tak jo. No tak lidi, blížíme se tady k nejbližší části, co tady máme, takže tato hra dá i offline, takže nemusíte mít na rozvod pokašu data. Je tady toho docela dost podobného. To je takhle nějak tam vypadají ty pokémoni, a to možná příštím videu. Tutoriálovým.
A tady můžeš slyšet tedy pokéstop, nebo já nevím, jak se mu říká. A je ta hra kompletně v češtině, všem mimochodem. To jsem si dobrý nahoru takhle. Tady někde bylo vycházet více videí, protože u Pokémonů si myslím, že jsem tady rád, protože... Protože tohle by mohlo být skoro dobrá hra, protože tady mám docela dost. Pokud jsem tady mám 4 ruce, skoro v každý naší jsou třeba 2 pokésopy, jeden je skoro, jeden je tak nějak, takže jsem mohl každý nový třeba vyniásou domů. Ani tam zkusit urobit. Já myslím, že to bude k tomu hlavně nějak užitečný. Tak začnu uvažit, že jsem zhodně nějakou menší lurovačku tady. Když lurovačku, to mě ukáže, čemu ty item budu užitečný. Taký pokaz to bude hodně. Mám. Tam možná budu zítra, dneska tam už nejdu. Já teďka to... Já to meduze, to si vyskytýká docela dost času, tam už to je v podstatě druhý evolve. Já ho teďka možná ukážu cestou s blým dvou pokéstopům. Já tomu zatím říkám pokéstopy, protože jsem třeba tak nějak chytil. Mám už docela dost, tohle třeba mezi evolve. Protože mi zjímu, tak si dáte tady bezdiář, což je něco jako Pokédex tady. To je třeba mezi evolve. Taká šetřím tí 100 candy, jak mu říká tady. No jsou nějaký kameny. Když řekl i konkrétnější názvy, já prostě šetřím candy na to zkompletování. Já když tak, já se furt něco přijá, takže myslím, že tady to je docela dost. Jsem rádi, dostal jsem se už konečně někam dál. A pak tady k tomu pokéstopu. Pak jsou tady ještě 2 další. A tím jsem tak nějak tohoto video ukončil pomalu. No tak už mám konečně míčky, protože mám 11. level. Takže můžu konečně si dojdu ještě pro toho novýho pokeše. A tady střihnu. Dobrá, já mám tady nějakýho novýho poke. Znovu příšeru. To je nic takový skoro jako by, pokud mám to mezi bývou fáze. Teďka v poho, to se dá ještě vybíjet. 75 candy. A to má nový zápisek. Takhle. Nemůžu se, že jsem tady bude přebývat. To je kotlík, toho chci. Chci nízko dobrou fázi. To je něco jako Charmander. Hodně podobného. Pak jenom mocím takhle spíš. Já jsem říkal, že tady už nějaká druhá. Já jsem řekl, že teďka tahle hra je docela dost napřed, protože tahle už nějakou tu druhou generaci se má. Já už je něco jako Cyndaquil, když se to vyvíjí na 3 úplavé fáze. A já si myslím, že třeba ten... Třeba Evolve. Za nějakých ani nevím kolik candy. Tady musím spíš přijít, jak to jde sem na tuhle cestu. A to tady střihnu. Dobrá lidi, tady nový pokéš, no nevím, jak jsem mu říkal ještě. No, prostě nový drak. Chci jdu chytit. Doufám, že ho chytím. No, mu dá si nějakou tu dobrutku, takže mu dám marshmallow. No, nevím, jak jsem mu, co mu říká. Takže do portálu půjdeme zítra. Nebo dneska krátce prostě. Podá se trvanlivě na těch místech pár. Já jsem rád, že to mám tady u domu. Tady ty jsem se koko poplně a třeba jsem 2 na náměstí. Chopete.
No dobrá, ale já jako budu pomalu domovu. Protože tohle, myslím, že jsem tady to udělal docela dost. Také jenom za jedno video. Chtěl jsem dva nový draky. Já se ještě to bez diáře. Jsou dva, několika nových věcí. Jsem to rád. No, a to bude pro dnešní video vše. Pokud se tohle video líbilo, nezapomeňte se rád dát like. Případně odběr, pokud se tohle video mega líbilo, nezapomeňte se sdílet s kámošem nebo kámoška, se vám loučím. Čus.